Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jitka Zelenková. Jitku Zelenkovou jistě nemusím nikomu představovat, ale ona naopak tady představuje nové CDčko, které asi vydala. Děkuju i za věnování. Jmenuje se to Intimity. Ano. Čili vy jste jako kurážná. Myslíte? No tak ne, Intimity je to takový... Intimity je to proto, že to je příjemné, si myslím, tuhle tu muziku poslouchat v komorním prostředí, třeba ve dvou, nebo sám při zhasnutém světle, nebo při aha, intimním osvětlení. Při intimním osvětlení, jo. A je to takové vnitřní zpívání. Ale on ten obal dává najevo určitou intimitu. To jsem si vymyslela už dávno, protože jsem hledala... Já jsem hledala jedno slovo, který by to vyjádřilo. Který by to vyjádřilo. Myslím vás, když jste teď přicházela, tak já jsem si říkal, jestli máte paruku nebo co? Já bych hrozně ráda všem řekla, kteří si to myslí, nikdy jsem neměla paruku a vždycky tohleto, protože já tomu říkám tohleto, mě narostlo prostě a bylo to moje a kdysi dávno, když mi bylo 20 let, tak jsem byla ta móda těch hladkých hlasů, tak jsem měla žehlicí prkno a takhle jsem normální žehličkou žehlila, žehlila byly ty příčesky, pak jsem to... Jako chtěla jste mít prostě rovný vlasy. No ano, rovný. Já vím, ale jako dneska teda s dovolením asi jste pyšná hrdá, ne? Jsem, ale dá to hroznou práci. Nikdo v rodině neměl takhle kudrnatý? Tatínek byl kudrnatý, maminka měla hodně hlasů, ale ne takhle. Mě zastavila sousedka jednou, vtáhla mě do předsíně a taková slušná paní říká, prosím vás pěkně, mě známí říkali zaručenou zprávu, jestli nebudete chtít o tom mluvit, tak o tom nemluvte. Mm-hmm. Prej se vás maminka přivezla z Egypta. Já říkám, no... Já jsem dostala teda základ smíchu, říkám, já jsem se narodila v Brně. A to, na to jsou doklady, přece na to je rodný. No dobře, to se dá sfalšovat, jo. Brno... Napiš mi tam Brno, ona je z Káhyry, ale napiš tam. No a já jsem říkala, ne v Brně. A sousedka říkala, no já jsem věděla, že o tom nebudete chtít mluvit. Ale ono to... Vy teď chystáte, kromě CDčka, teď budete mít vystoupení v La Fabrice, nebo kde, že jo, koncert? V La Fabrice v krásném prostoru, který jsem si vybrala. No, čili vy jste ohromně, jak si plná energie pořád, já jsem plná energie. Že jo? Jo. A máte na to nějaké vysvětlení? No, mít dobrou energii. Jo. Ne, takhle, spíte dobře? Ne. Ne? Ne, já jsem absolutně nespavec. A mám s tím šílený problém. Moment, tak třeba na dnešek jste spala jak dlouho? No, násilím jsem usínala v 2:30 a budím se pravidelně tak, dejme tomu ve 7:45, mezi 7 a 8 se prostě vzbudím a jdu spát, kdy jdu spát. Jenomže na hlas, nebo abych byla fit, tak potřebuji těch 7,5 hodiny, je, samozřejmě. No. Takže já totiž, než se dopravím do té postele, to je katastrofa. No. Protože já přijdu do postele, zase z ní vyskočím, protože jsem si zapomněla vodu. Jo. Pak znova tam jdu. Počkejte, na co potřebujete v posteli vodu? Na pití. Tak jako... Vy v noci pijete během spát? Ano. Ne, během, tak se tak různě zbouzím. A jenom vodu nebo i? Jsem ne vodu. Opravdu vodu. Ale já myslím, jsem neurotik. Že spíte v noci. A... já jsem hrozný neurotik na spaní, čili já vyskočím z té postele asi 3x. No. A je po spaní samozřejmě. No, tak ještě se proberete tak tím? Se proberu, pak různě tam si čtu. A třeba čtení vás neuspává? Právě, že někdy ne. Někdy ne? No někdy ne, protože když se začtu a je to dobrý, tak jako to překonávám, abych to dočetla a je to katastrofa. Jo, že vás to tak zaujíme, ano. Že vás to vlastně buď. Ano. No ne, protože na druhou stranu... Já jsem nespavec, to je hrozný. No ne, ale já jsem si toho všim, že ty, co blbě spí, mají hodně energie. A čím si to vysvětluje? Nevím, já prostě to nechápu. Nechápu. Já mám plnou energii asi 3 hodiny a pak vždycky si říkám, teď bych si potřeboval lehnout, abych nabral další a už bych to potřeboval dodávat po 3 hodinách. A pak vždycky padnu na někoho, jako kdo mi řekne, já skoro nespala, ale lítá. Jak... Ne, ale faktem je, že když třeba je míň práce a když je takový jakoby volno,
tak to jako mám méně energie. A já myslím, že muž potřebuje spát víc. Myslíte? No. Já si myslím, že... Proto taky chodí spát dřív jako celkově pak. Jako v životě, myslím. A já si myslím, že... už je utáhne jako kotě, tak... Já si myslím, že ženská potřebuje hezkou pleť a to se musí spát, ale je to teda... No ne, ale to taky. Žena klidně vstane o 3 hodiny dřív, protože se začne dělat. Vy ne? Já teda si... Takhle. Máte pravdu v jedné věci, že já si musím dát dokonalou snídaně. Aha, jo. Dokonalou. A to si sama vaříte? No ano. Ježiš, vy jste úplnej můj protipol. Ne. Vy si sama ráno uděláte dokonalou snídaně? No, to je základ snídaně, základ to je moje láska. A moje láska je to taky, ale nepřichází. Protože vám ji někdo dá. Nedá, ne. To není možné. My na sebe s Ivankou koukáme, že nikdo nejde. To není možné. Ale... A vy si sama vaříte. No, ráno určitě a někdy, když mám volno, tak i normálně. No a co si teda ráno děláte? Tak to já vám řeknu. Vlažná voda s citronem, základ. To si mají ruce. Zele... A po jídle. Pak to si... mi nosí někdy v hospodě, tak se tam ošplouchu. Pak si udělám zelený čaj. Když jsem to omylem vypil. Vlažná nebo teplá dokonce. Tak teplou vodu s citronem. Citronem, potom... zelený čaj, půl litru. To nemám rád zelený. Záleží na tom, jakou má příchuť. No zelené je takové jako zdravotní, peppermintové, nebo máta, nebo... To. Není. Jsou různý typy a některý jsou... A proč zelené mám rád jako tmavé? Já nevím. Já si myslím, že to je nějaký dobrý. Jo, takže ale... dobře, tak si půl... dělá... Tak zatím jako jsme moc nepapali, byla ta voda s citronem a tenhle. Pak si tam dám lesní ovoce, kterýho mám zamraženýho. Já si vozím... Lesní, myslíte maliny, borůvky? No borůvky zejména, protože já je dostávám v Třeboni lázní. Četla jste o tom, co z toho měla ta paní za tu infekci? Ne. No to je nějaký bacil, který je jenom v borůvkách. A tu to úplně vyžralo zevnitř nějak. No... Já jsem to zrovna čerý jsem žral borůvky a hned jsem zvolnil a od té doby váhám vždycky, jestli si je mám. A ona říkala, že to je jenom v borůvkách, jenom v některých, ale když máte kliku, tak vás to úplně vyžere. No já je mám zamražený, teda hodně jich mám. No prostě lesní ovoce, jogurt, chia semínka, ořechy. Chia semínka? Tak to posypuju. No to jsem podlehla kdysi tomu, že to je zdravý a jako já asi jsem takový dobrý typ na placebo, že prostě... No a vy v tom jedete nějak hodně. Chia semínka a placebo, hele, vy jste si lékařkou vlastně. Nejenom sobě, jo. Ale já ráda radím někomu, jako, a dávám diagnózy, když přijdu k lékaři, tak řeknu, tak jdu třeba ke kamarádovi, já mám jordánského lékaře Amžad Manihany. A tam přijdu Amžad Manihany. Říkám, Amžadku, prosím tě, pravděpodobně, bude to náběh, takový trošku infarkt. A možná tam byla malá mozková mrtvice. Nejsem si tím jistá, ale mohlo by to být od krční páteře. Přikláním se k té krční páteři, ale možná by to chtělo to CTčko toho mozku. Proto, a tak jako a počkejte, o komu to říkáte? No lékaři to právě. Ale o kom? O sobě. Jo, o sobě. No, o sobě. Já myslel, že mu někoho posíláte. Ne. Říkáte, to vypadá na infarkt, možná malá. Jo, vy jste sebediagnostik. Ano. A tak mý kamarádi, ano, samozřejmě, ale představte si, že já se až na ty infarkty a mrtvice, tak se většinou trefuju, protože se znám a... No, ale počkejte. Ale nejsem hypochondr. Ne, no tak je ne, to vidět, vy k tomu přistupujete opravdu exaktně. Ale tu snídaní, tam jsme zůstali na bodách no, zatím jenom. Takže ten jogurt... Tak lesí jogurt, chia semínka. Ořechy, med z kořice. No a počkejte, to si dáte do misky všechno. A tak to celý zamotám. Jo. A pak si sednu, když svítí sluníčko. No dobře, dejme tomu, že nesvítí. Tak si pustím televizi. Ale na to si udělám prostě čas. Mimo jiné, Patriku, a co vy snídaně? Jako... Já jsem na tom podobně jak paní Zelenková. Dneska, když jim to upravujou, těm hokejistům, těm, co teď hrajou, tak jako jak často třeba mají jíst? Mají vydatnou snídaní, tak jak bylo řečeno, potom po tréninku mají samozřejmě nějaké proteinové šejky a hnedka na oběd šejky? A tak dále, mají připravený. Vy si taky dáváte protein, jo? Ano. Přátelé, tak já žiju jak pastelec.
co si dáte teda k večeři? To je tam je možná příčina té nespavosti, já to teď odhalím. No, já vám jsem zkoumala jsem sebe, proč třeba někdy špatně spím a spím nejhůř, když mám takovýto nutkání jíst to sladký večer. A to teda, sladký, no. A to mám. No to já taky samozřejmě. Mám někdy, no. Ale já spím dobře. Já jak jsem čistoučkej, tak si lehnu. Ne, já jsem modlím každý večer. Vždycky mě proběhne ta myšlenka. A zas nebudeš spát, a je konec. To je fobie úplná. No, tak se musíte unavit přes den. I když se unavím, a čím víc jsem unavená, tak méně se mi chce spát. To nevím, co to je. A vy, Patriku, spíte dobře? Já spím výborně. Taky, že jo? Závidím. Já spím kolikrát dřív než děti. No. Závidím. No to je to. Já si myslím, že chlapi jsou na to méně náchylní, na tu nespavost. Protože někdy umějí pouštět určitý věci z hlavy. No oni pak pustějí celou hlavu, že jo? Pak spí definitivně, oni nacvičují spánek v podstatě. Ne, ale tak myslíte, že to je tím, že žena je taková jaksi subtilnější? Možná, že jo. Jo. Nevím, já jsem velmi křehkej jako... To můžete vy, ale umíte to pouštět. Ne, mě když to nejde, tak já si udělám, to jsem někde čet, že jako vstanu a dělám, že si teprve jdu lehnout. Ale to říkají doktor, no to se, no že já, se no to má. No já to dělám. Já dělám na tu postel, že jsem tam jako nebyl. Na sebe dělám, že si teprve půjdu lehnout. Jdu do pokoje a tam udělám takový, a já si půjdu lehnout. A oblafnu sám sebe tak, že už... To je skvělej návod, ale... No, výborné. Bohužel ráno ten zase tenhle druhý říká vstávej a ten nechce. Ale dělám to, já jsem to někde čet kdysi, že se má začít znova, nesmí to být hned, jako za minutu, za 4 hodiny. Tak já dělám takový, že mi to jako napadne najednou. Ne, to je... Co si jít lehnout? To je skvělý. To jste neskusila ještě? Ne. Ježiš, ten má základ. Se to, ale já jsem to neskusila. Ale třeba vy na těch mistrovstvích a olympiádách tam taky berou prášky hokejisti, ne? A na noc, jako aby spali. No, bohužel brali a už se stalo, že si 2-3 kluci, kteří to vlastně nepřežili a říká se, že díky těm práškům vlastně na spaní a jo. Teď už prostě nemají povolený, no. Jo, čili je celou noc zůru a pak jde chudák hrát. No a když, kolikrát, když se cestuje, tak samozřejmě ten adrenalin a no. Nemůžou usnout do 3, do 4, do 5, do rána a pak mají v 9 stávat, tak si radši dají ten prášek a no. On, když člověk na tom třeba je několik let, tak no to je hrozně. Já jsem teda vděčný, no může se lhat srdce a tak dále a já jsem teda vděčný, že to ten problém neměl. Vy jste to neměl. Ne. No vidíte, Jitko, Ježišmarie. Si zahráváte s ohněm. Ano. Žijete jak hokejista na mistrovství světa. No pořád vzhůru a s plným nasazením. No nicméně je to krásný, svědčí vám to. Je to obdivuhodný, ale vy jste slíbila, že nám tady taky zaspíváte. Ano. Jitka Zelenková. Ostatním se zdá, že Bůh ví, jak mě znáš. I když bych já moc chtěl, jsem stále bohužel jen pouhý známý. Ty nevíš, že jsem to, kdo celé noci sní, že jsem to jedinou, kdo objímat tě smí. Ač léta známe se, jsi na mé adrese jen pouhý známý. Jen kvůli svým snům jsem vůbec nepoznal, žádné zkouzel ješ láska zná. Možná si chtěl však říct, nic neuměl,
a šťastným šancím křídla vzal. Denně tě potkávám, snad stokrát za měsíc. A denně odcházíš s tím, kdo ti uměl říct, včas to, že rád tě má, a proto já jsem dál. Jen pouhý známý, jen kvůli těm snům si vůbec nepoznal žádné z kouzel, jenž láska zná. Mockrát jsem chtěl, však říct nic neuměl, až čas mým šancí křídla vzal. Denně tě potkávám, snad stokrát za měsíc. A denně odcházíš s tím, kdo ti uměl říct, včas to, že rád mě má. A proto já jsem dál. Jen pouhý známý. A proto já jsem dál. Jsi pro mě jen pouhý známý. Jen pouhý. Jitka Zelenková. Děkujeme.